Blumenthal. Respektive zástupce tohoto soutěžního týmu. Poprosím diváky, aby se posunuli co možná nejvíce ke schodům, protože Vášky Blumenthal potřebují prostor a zároveň tím eliminujeme možnost zranění ať už diváků, anebo soutěžící. Děkujeme za pochopení a Vášky Blumenthal nabízí svou soutěžní choreografii právě teď. Special things I can buy, each one.